vážení diváci, opět vás vítám u sledování dalšího dílu Klimkovického magazínu. Klimkovice si mohou oddechnout. Kruhový objezd byl dokončen v předstihu již 2. srpna. Kostel svaté Kateřiny se dočkal rekonstrukce střechy hlavní věže. Ještě před prázdninami proběhl 4. ročník fotbalového turnaje přípravek Klimkováček. A v kostelíku Nejsvětější Trojice si občané mohli prohlédnout výstavu Mikulovské nálady. V Klimkovicích se slavnostně otevřel nový kruhový objezd, který má zvýšit bezpečnost a plynulost dopravy. My jsme získali koloroční rozhodnutí teprve včera, kdy nám úředník z magistrátu vyšel vstříc, tím velký dík, že nemusíme čekat podle zákona 15 dní a ti naši občani nejsou ti rukojmi toho byrokratického systému, kdy vlastně my jsme všechno udělali proto v těch přípravách, těch papírové bálky, proto aby to dneska všechno klaplo, aby jsme to nezdržovali co nejmíň. Prostě naplánovaná kolaudace byla prvního otevření druhého. Žádných 15 dní čekat, ale co nejdřív. Provodní plán byl konec srpna, to znamená 38. Potom v průběhu stavby jsme měli pracovní termín 8. před kompletní uzavírkou obou dálničních tubusů, což nás teďka čeká ten další týden, kdy vlastně nám na 2 dny o víkendu zavřou oba tubusy a veškerá doprava půjde tady za náma, jak vidíte, přes ten kruhový objezd dálnice. No a nakonec jsme to povedlo ještě o týden urychlit, což jsem velice rád. Kruháč se dělal ze 2 důvodů. Jednak proto, aby vlastně opravdu zpomalil ten tok těch aut přes Klimkovice, už tam máme 2 semafory, ale ještě pořád byli blázni, kteří tady valili přes město vysokou rychlostí, takže to je jeden důvod. A druhý důvod je ten nejzásadnější, když se zavře tunel, tak vlastně Klimkovice jsou zacpané tou kolonou aut z Polska do Polska, takže nešlo projet ani do obchodu, ani do školy, ani do práce, takže kruháč umožní vlastně těm lidem z těch vedlejších obcí nebo z těch místních částí Klimkovic vjet na tu hlavní cestu a dostat se do práce, takže to je jeho jako hlavní cíl toho kruháče. Věž kostela svaté Kateřiny byla při vichřici vážně poškozena a po více než 50 letech dostala novou střechu. Jedná se o opravu věže kostela. Abych to přesněji řekl, jedná se o krytinu a i výdřevu, která byla poškozena v minulém roce, takže dnes dojde k demontáži té původní konstrukce ve věži a bude nahrazena novou konstrukcí. Při bohoslužbách neplatí žádné omezení, bohoslužby probíhají normálně, a to i v neděli. Pouze přístup do kostela není možný hlavním vchodem, jak byli lidé zvyklí. Přístup je momentálně do ukončení oprav od parku bočním vchodem, který je ovšem zároveň i bezbariérově přizpůsobený, takže tam žádné omezení není. Čím bude střecha jiná, tak v prvé řadě bude nová výdřeva v té střeše, nová konstrukce a bude místo hliníku, kterým byla dosud pokrytá měděným plechem, který by měl být více trvanlivý. Oprava je nutná, protože tam se jednalo o havarijní stav. A ten nastal někdy v březnu loňského roku. Možná si někteří občané vzpomenou, že tu přijeli hasiči, kteří potom museli zajišťovat tu krytinu, aby neohrožovala kolem jdoucí a aby nespadla. Při výměně střechy byly nalezeny schránky z roku 1968, obsahující osobní předměty řemeslníků a oficiální listinu z tehdejší rekonstrukce. Co se týká financování opravy věže, tak ta je rozpočet na krytinu a výdřevu je 1 200 000 korun, z toho 500 000 financuje kraj. Chtěl bych taky poděkovat i městskému úřadu, který přispěl částkou 300 000 korun a samozřejmě také podstatná část jde z našich prostředků. Je to všecko jako o financích, ale rozhodně bychom chtěli v opravách pokračovat, protože kostel to nejenom si zaslouží, ale taky to opravdu některé věci potřebují.
Je to zejména střecha kostela, která byla pokrytá už někdy v 50. letech a opravdu dneska už ta plechová krytina je v dost stavu špatném. Já jsem rád, že ta oprava začala probíhat, protože opravdu museli k tomu nějakým způsobem přistoupit, zejména v té věži kostela. Ten ostatní stav je nevyhovující, ale není špatný, není prostě havarijní, kdežto ta věž byla opravdu nezbytně nutná. Celá věž kostela má být opravena do 30. září. Věřící jsou jistě rádi, ale já se nedomnívám, že to je věc jenom věřících, protože kostel svaté Kateřiny v Klimkovicích je významnou městskou kulturní památkou a jako takový prostě také obohacuje celou veřejnost a je naší historií a je taky naší povinností o dědictví kulturní se starat. A to všeho občanů, nejenom věřících. Takže dneska máme už čtvrtý ročník Klimkováčku. Začali jsme v roce 2015 takovým malým turnajem 6 týmů a dneska po 4 letech tady máme 18 týmů ve 3 kategoriích. To už jsme měli loni a loni, jak jste se mě ptal, kde to ještě chceme posunout, tak jsem říkal, tak kde, no tak uděláme z toho mezinárodní, což se nám letos povedlo. Máme tady jeden tým z Polska, takže už to máme i mezinárodní, zase jsme to posunuli o kousek dále. Přijal jeden tým z Polska, úplně těch nejmladších, což jsou 7letí kluci. Je to AM Masters Goriče, což je tady kousek za hranicema. Vypadají velmi nadšeně ti kluci z Polska a líbí se jim tady areál, takže doufám, že tady budou jezdit pravidelně. A věřím, že přitáhnou další kamarády, protože už jsme se s nima bavili, jak přijeli, tak říkali, že by jeli ze Slovenska, že tam mají nějaké známosti, takže já věřím, že příští 5. ročník bychom mohli zase posunout ještě dál, ale už nám tady dochází kapacita na tom hřišti. Možná bychom ještě jedno hřiště dali na ten plácek zrekonstruovaný tady k zaházenkářským. To už je asi taková poslední naděje, ale určitě se to dá nějak udělat organizačně. Dneska končíme někdy o 12:30, takže určitě by se to dalo přeorganizovat a byl by to třeba celodenní turnaj. My jako pořadatelé se tomu nebráníme a chceme to dál rozšiřovat. Dneska tu je na hřišti úplně fotbalový den, protože my musíme celkem kvapík s tím turnajem, aby jsme v těch 12:30 měli to vyhlášení, protože hned hodinu na to začíná vlastně utkání mužů B, po nich hned utkání mužů A, takže my jsme začali v 8 ráno a poslední utkání tady skončí někdy o 7:30 večer. Jo, takže hřiště dneska bude od rána až do večera plně zaplněno. Lidí je tady spousta, i když je nějaké 8:30 ráno, věřím, že ještě další dorazí. Každoročně to tu je obsypáno rodiči od těch nejmenších dětí, takže vypadá to letos úplně stejně, tribuna se nám zaplnila, občerstvení je zajištěno, rodiče fandí, je to fajn. Mně se to strašně líbí, prostě už ten čtvrtý ročník a vždycky se na to strašně moc těším, i když to mu předchází opravdu hodně organizační práce, sehnat prostě zaprvé ty týmy, všechny je obvolat, někdo může, někdo nemůže, někdo na poslední chvíli zjistí, že nemůže, tak místo něho musíte sehnat náhradu, protože už to všechno máte naorganizováno, je rozpis zápasu, všechno, takže je to celkem náročné, ale vždycky se na to strašně moc těším. Nejmladší týmy máme tady kategorii takzvané U7, to je do 7 let, jo? Takže máme tady 6 týmů U7 a to jsou všechno týmy, co jsou maximálně 7letí kluci. Takže 6 týmů 7letých kluků, pak je tu 6 týmů kluků do 9 let a 6 týmů kluků do 12 let. A ti mezi sebou hrajou v těch svých kategoriích turnaje. Takže 3 kategorie po 6 týmech. Hralo se nám dobře. Jako první soupeř si myslím, že byli docela jednodušší. Ale začátek tak nevypadal. Začátek ne, ale potom to bylo už dobrý. Jste to museli otočit, že? Jsme to museli otočit, aby jsme vyhráli. Tak co to s váma udělalo, ten první gól, jak jste dostali? Trošku jsme se naštvali a dali jsme jim 4 góly. Snažíme se je vést k tomu, aby si věřili a aby bojovali za každého stavu, za každého výsledku, takže spokojenost. První zápas jsme vyhráli 4-2, tak je to dobrý začátek do turné. Je to náš tady domácí turnaj Klimkováček, takže samozřejmě kluci tady hrajou před rodičema
a tak se snaží o to víc a je to super. My tady v Klimkovicích to máme složený vlastně z kluků ročníků 2007, 2008 i 2009, takže máme takový mix i mladších hráčů jakoby v té kategorii. Začíná to od ročníku 2007, takže těch 12 let, ale jak říkám, my máme i mladší kluky 10 letý, kteří hrajou s náma. V Klimkovicích se uskutečnila tradiční výstava s názvem Mikolovské nálady, jež se skládá z obrazů výtvarníků ze zemí Evropské unie. Je to výstava obrazů, které vznikají v Polsku, v našem partnerském městě v Mikolově, a odtud každoročně putují mimo jiné i do kostela Nejsvětější Trojice v Klimkovicích, takže Mikolovské nálady. Tuto výstavu v Klimkovicích pořádáme už mnoho let, takže je pravidlem, že je tady každoročně. Možná si návštěvníci zvykli vídat tyto obrazy na jaře většinou v Klimkovicích, kdy pořádáme jarní koncert a u toho děláme tuhletu výstavu. Letos to bylo trošku jinak, protože se dochází ke změnám na různých stranách a je třeba se jim postavit čelem. Takže z toho důvodu, že v Polsku měli nějaké změny organizační, tak se u nás ta výstava letos koná v létě, ale myslím si, že můžu slíbit s čistým svědomím, že by se měla konat i příští rok. Je to už taková tradice mezi Klimkovicemi a polským Mikolovem. Je možné, že se do budoucna ve městě objeví nová galerie, avšak zatím se jedná pouze o návrh. Jako galerijní prostory v Klimkovicích slouží většinou prostory kostela Nejsvětější Trojice, protože ten prostor je dostatečně velký a dostatečně krásný a charismatický, prostě vhodný pro tyto příležitosti. Občas se nám podaří udělat nějakou malinkou výstavu i v prostorách kina Panorama, kde jsou zase úplně jiné podmínky, takže záleží na tom, co vystavujeme, jak dlouho vystavujeme a podobně. Jestli bude někdy stálá galerie v Klimkovicích, je zatím otázkou. Možná je to taková novinka posledních dní. Vím, že město Klimkovice s Moravskoslezským krajem začíná vést jakási jednání o budoucnosti muzea Novojičínska, které tady v Klimkovicích má svoji pobočku. Jak to všechno dopadne s tím muzeem, s těmi prostorami a podobně, zatím samozřejmě nevíme, ale možná se dá tušit, že zbydou nějaké prostory pro nějakou galerii. Takže zatím je to všechno v plenkách, nic nového nebo zásadního k tomu samozřejmě nemůžu říct. Jen tolik je moje odpověď na otázku, zdali bude v Klimkovicích někdy nějaká stálá galerie. Možná. A to je z dnešního programu vše, milí diváci. Přeji vám krásnou druhou polovinu prázdnin. Naschledanou.